dnešním dílu Policie v akci zasáhneme proti mladíkovi s nožem. Prosím vás, pojďte rychle, pojďte dovnitř. Jděte dál od toho balkónu a položte ten nůž. Já mu říkám, nechoďte tam! Běžte pryč! Navštívíme zastavárny i hospody. Nebyl tady pán, který tady prodával zlatý náušnice. Máte tady nějaký hosty? No, prosím tě, co tady děláš? Podívej se, co jsi mě proved. Byl to první příjem. Prověříme podivné úředníky. Pane řidiči, pojďte ven, ukažte mi zavolzolej prostor. To jsou slušný mladí. To jsou slušný mladí. A na závěr nás čeká zjednání pořádku na noční ulici. Já jdu na něho do p***e, tak dej mi to, já rozbiju ti hlavu! Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Policistou roku za rok 2018 se stal vrchní komisař oddělení tisku a prevence kanceláře ředitele Krajského ředitelství pražské policie, který v jejich řadách působí už od roku 1999. To praporčíci Jan Kaprálek a Tomáš Soukup ve své službě brázdí ulice a nějaká cena je jednou jistě také čeká. Já jsem musel po víkendu rozchodit své staré auto, nový se mi rozbilo. No počkej, který myslíš? To nový se mi rozbilo, takže... Tu dodá, ta dodávka? Ne, to ještě, to předtím, že jo. Aha. Dodávka ta jezdí, ale právě, že už jsem s ní nechtěl jezdit každý den do práce. Myslíš, takže, že tvůj sporták? Takže jsem zase oživil čtyři rychlostní sporták. Koupil jsem novou baterku a už jsme si jeli spokojeně dneska. Wow. Na čtyřku. 80 do práce. Tak to je fajn. Žihadlo je zpět. Nesmrtelný. Nesmrtelný. Delta 102, jasno. 102, příjem. 102, jete na Prahu 7, adresa Dělnická 1222, volala slečna Pavlovská. Její bratr chce spáchat sebevraždu a už se pokusil vyskočit z balkónu. Žádá si policii co nejrychleji na místo, tak si pospěšte. Díky. Já ti rozumím, vrst na cestu, jedeme do Dělnický. V tomto případě jde skutečně o sekundy a hlavní prioritou Delty 102 je záchrana lidského života. Delta 100, já 102, prosím tě, jsme na místě tady v té Dělnický. Tamhle vidím někoho na balkóně. Jo. Když jsme přijeli na místo, tak jsme si hned povšimli, že ve čtvrtém patře opravdu se pohybuje po balkoně nějaký muž. On neustále chodí tam a zpátky, tudíž je asi ve stresu a opravdu by se mohlo jednat o to, že opravdu chce skočit. Dobrý den, policie, můžeme do domu? Policie, můžeme do domu? Dobrý, zvoní. Běžko. Čtvrtý patr říká. Čtvrtý, ne? To by být tady někde. Patnáctka, myslím. Neotvírej, nechoď tam. Policie! Neotvírej! Měl bych tam znovu tak. Haló, policie! Prosím vás, pojďte rychle, pojďte dovnitř. Rychle, prosím vás, pojďte. Zavolám policajty, nebo co? Brácha, já nevím, co se stalo, brácha, tak to zabít, nebo co? No ne, na balkoně. Zahoďte ten nůž. Zahoďte ten nůž. Položte ten nůž a pojďte k nám! Co se stalo? Já nebyl mě to bude v pořádku. Pani, pojďte sem, běžte pryč! Já nevím, co se stalo. Položte ten nůž! Vy nevíte vůbec, co se stalo, nikdo! Položte ten nůž! To bude v pořádku, neboj! Dámo, pojďte sem! Jděte na stranu a vy zahoďte ten nůž! Běžte pryč! Zahoďte ten nůž! Dámo! Zahoďte ten nůž, pojďte zahoďte ten nůž, co se stalo? Položte ten nůž! Položte ten nůž, jděte ven! Položte ten nůž, vyřešíme to! Nevyřešíme to, nevyřešíme to, nejde to! Jděte dál od toho balkónu a položte ten nůž. Dámo, říkám, nechoďte tam! Položte ten nůž, rychle, položte ten nůž! Muž neustále vyhrožoval tím, že se připraví o život, stále měl v ruce nůž, nedbal našich výzev, aby ho zahodil. Chvíli jsme se s ním pokoušeli nějakým způsobem dohodnout, nicméně to vůbec nešlo. Zahoďte ten nůž, chcete si ublížit, proč si chcete ublížit, to je zbytečný.
Zůstaňte ležet. Tak tohle! Zůstaňte ležet. Máš? To pálí hrozně! Počkáš? Jo. Dáme, to se vyřeší, neboj, to bude v pořádku, všechno se dá. Dámo, vstupte si! Dobrý. No, tak udělejte něco, prosím vás. Tak, nůž mám, jo? Dobrý, už to cítím taky, ty. Jo. Jedná se o slzotvorný prostředek, který leptá sliznice, o který samozřejmě také o nějakým stylem v jednu chvíli poleptá i zrak. Ovšem není to nějak o životu nebezpečné ani zdraví a proto toto využívá policie velmi často. Co se stalo, prosím vás? Já vůbec nevím, co se stalo. Já jsem přišla domů a najednou na balkoně, že chtěl skočit. Já vůbec nevím, co se stalo. A pak vzal muž a chtěl se bodnout. Já vůbec nevím. To bolí, nikde nic nebyl, žádný problém. Úplně bez problémů. Kluk byl brácha. A najednou, já nevím, já vůbec nevím. Prostě něco se stalo, já nevím co. Dobře, vy máte už nějaký doklad. Ano, rozdečky. Dotaz to, já 102, prosím tě, potřebuju na místo záchranku, případně, když tak pána tady svezem, ale na místní oddělení tady pokusil se asi o sebevraždu. Měl u sebe nějaký nůž, každopádně použili jsme volný prostředek. Ještě ti dám tu oznamovatelku. To je Pavlovská Petra, 1970. A to je váš bratr? Ano, to je jak se jmenuje? Dan. A ten muž by měl být Dan Pavlovský. Žena nám tvrdila, že bratr byl doteď naprosto bezproblémový, že vůbec nechápe, co se stalo. Snažili jsme se dotazovat i muže, co ho vedlo k takovému to jednání. Ten s námi příliš nespolupracoval, pouze opakoval stále dokola, že už je to stejně jedno a že už se to nezlepší. Vůbec nevíte, co se stalo? Ne, co se stalo, bojdejte. Nechte mě být. Co se stalo, bojdejte. To v prvnou všechno. Ne, všechno se vyřeší, neboj, to bude v pořádku, všechno bude dobrý, neboj. To já 102. Prosím, co udělejte. Prosím tě, jak mi toho pána vezmeme k nám na oddělení, a když tak přijede ta záchranka k nám, a jenom dostal slzotvorový prostředek. Dara, aspoň mě řekni, co se stalo, řekni mi to. Asi nejspíš se pokusil o sebe, takže budeme muset. Je to jedno, už tak případně na to budeme muset případně, když tak. Řekni mi to, Dan, řekni mi to. Nic se nevyřeší. Tak mi řekni, co se stalo, prosím tě. Trojko má pro tebe ještě tu lustraci, takže ani jedna prostopá se nepřechází. Ale to na dotky nemocnice někam, protože máme úplně plnou záchranka, má plno, jo, tak jestli to možná jako vence, díky. Na místě bylo lehce rozpoznatelné, že tento muž je opravdu psychicky nemocný, že ho něco opravdu uvedlo do takového stavu, kdy si chce ublížit nebo ublížit někomu jinému. Ovšem, když si někdo většinou chce ublížit, tak si ublíží a nepotřebuje k tomu přítomnost nějakého dalšího svědka. Dotaz 102 příjem. Já ti pomůžu, řekni mi to. Pomůžu, řekni mi to, prosím tě, řekni, musím mi to říct. Neřeknu. Už je to úplně jedno. Stejně půjdu do vězení. Vy jste způsobil někdy nějakou nehodu? Nechte mě bejt. Vy jste způsobil nějakou dopravní nehodu někde? Nikdy se nic nestalo, prosím vás. Jste v pátrání, to asi víte, že jo? Jo, pán je v pátrání, takže určitě ho vezmeme k nám na oddělení, ať přijede, když tak záchranka k nám. Dotaz 100, já 102. Prosím tě, tak vzhledem k tomu, že ten pán je v pátrání, tak myslím si, že když tak ať přijedou kluci k nám ho ošetřit jenom na ten slzotvorný prostředek a uvidíme, co potom, jak to bude se vyvíjet u nás na oddělení. Provedli jsme lustraci všech zúčastněných, zjistili jsme, že po muži bylo vyhlášeno celostátní pátrání v souvislosti s újezdem od dopravní nehody. I na toto jsme se ho dotazovali, nicméně s námi příliš nespolupracoval a rozhodli jsme se ho tedy eskortovat na místní oddělení. Kam ho vezete, prosím vás, kam ho vezete? Místní oddělení Námo, Lešovice. Pusťte mě. Můžu za ním, můžu s váma. Můžete tam přijít, když tak tam počkáte, jo? Uvidíme, co vám bude moct všechno říct a co ne. Jo, tak přijďte na místo. To s náma určitě jedete můžete, jo? Místní oddělení Holešovice. Tak já tam dojedu určitě, prosím vás, určitě, to nevědět. Dostavte se. Jo, je to tady přístavní. Jo, děkuju moc, já tam určitě přijedu, děkuju. Dobře, Dane, bude to v pořádku, bude. Bude, určitě, určitě bude.
tomto případě nám muž trošku usnadnil situaci, protože vešel zpátky do místnosti. Pakliže by zůstal na balkóně, ze kterého by chtěl skočit, bylo by vyjednávání trošičku složitější. Na místo by se patrně dostavili pracovníci z hasičského sboru, tak aby byli připraveni na nějaký případný skok dolů a dále samozřejmě nějaký policejní vyjednavač, psycholog a určitě i rychlá záchranná služba. Teď už vás asi nepustíme. Nic neudělal. Budeme vás muset vyslechnout k té nehodě dopravní, kterou jste patrně způsobil, nebo s vaším vozidlem. Nic nezpůsobil. Vy jste někomu půjčoval osobní vozidlo v poslední době? Možná. A komu? Jedno. Je to jedno už stejně. V prdeli. Víš, myslíte... Pokud je někdo svědkem nějakého nestandardního chování, které nasvědčuje tomu, že skutečně by se osoba mohla pokusit o sebevraždu, je nejjednodušší zavolat na linku 158, může tím předejít nějakým vážnějším následkům. Co jste si myslel, že tím vyřešíte, že skočíte z okna? Už se nic nedá vyřešit, už je to jedno. Postavte se k autu. Tady od sebe, máte při sobě něco? Mobil. Mobil. Dobrý, vám nechal v kapse. Seďte se. Dáme! Tak, po cestě budete v klidu, žádný rychlý pohyby. Já nemůžu. Pokusu o sebevraždu tohoto mladíka pravděpodobně dohnalo svědomí a kdo se v takové situaci neocitl, těžko si to může představit. Neštěstí se ale díky policii podařilo zabránit a i mladému muži snad brzy dojde, že mu osud dal druhou šanci. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.